Tak dobré odpoledne všem. Já jsem zde nejenom za International Feminist United, ale taky za iniciativu za knihovny. Jako představitelka velmi feminizované profese a tady v Davu ještě vidím minimálně několik svých kolegyň a kolegů. Jsme tady proto, že ženy zastávají 87% všech odborných prací v knihovnách a mají za to naprosto nedůstojný plat. Přitom mnoho z nás má vysokoškolské vzdělání a ovládá cizí jazyky. Nástupní plat v 9. platové třídě činil loni 17 600 korun hrubého, což znamenalo, že na účet chodilo každý měsíc něco málo přes 14 000 za práci na celý úvazek. Letos jsme na tom lépe, dostali jsme přidáno. A víte, o kolik? Na průměrný plat nově dosáhne 5% z nás. Ale až po 32 letech práce. Věříme, že mnozí a mnohé jste na tom podobně. Když průměrný nájem garsonky v Praze stojí dnes přes 13 000 měsíčně, na život pořád zbývají víceméně 3 000 korun. Rozhodli jsme se proto v knihovnách spojit síly a organizujeme se v iniciativě Za knihovny. Naše prohlášení najdete na webu www.zaknihovny.cz. Občas se setkáváme s představou, že knihovnice jsou osoby za pultem, které lidem mechanicky podávají knihy a v práci si mohou číst. Není to pravda. Knihovnice je navíc i Marie, která archivuje český web. Knihovnice je i Tereza, která zajišťuje národní licence vědeckých databází. Za svou práci by v soukromých firmách dostali třeba i desetinásobek. Pokud tam odejdou, můžeme knihovny rovnou zavřít. Jak vůbec mohou být knihovnice s tak nízkým platem nezávislé? Mají snad být knihovnicemi jen ženy žijící ve společné domácnosti s muži, kteří jsou hlavními živiteli rodiny? To je nedůstojné. Práce knihovnic spočívá v informační péči o další lidi. Péči považujeme za důležitý stavební kámen společenské soudržnosti a žádáme její adekvátní ohodnocení. Nejen v knihovnách, ale žádáme také adekvátní ohodnocení pro zdravotní sestry, sociální pracovnice a další pečující feminizované profese. Takže smrt patriarchátu a důstojnou a smysluplnou práci všem. Děkuju.